Krásný den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala psycholožku Patrici Anzari. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste autorkou psychoterapeutické metody aktivní egolíza, říkám to správně. Ano. Mohla byste to dovysvětlit divákům? Egolíza to je termín, který se používá při aplikaci různých psychotropních látek a vůbec metod s rozšířenými stavy vědomí. A znamená to jakési rozpuštění ega. Že člověk přestane vidět svět jenom z té žabí perspektivy toho svého já, ale najednou ho vnímá až ve vesmírném kontextu. A to je vlastně taková základní podstata vůbec duchovního zření na svět. A já se pokouším vlastně doprovodit lidi na takovou cestu bez těch psychotropních látek, protože je spousta přírodních a přirozených postupů, které k tomu mohou pomoci, ale není to 300 z místa, není to nic zázračného, prostě na lžičku polknout a je hotovo. Je to spíš taková delší cesta, je to spíš prostatečnější, ale já právě se hodně inspiruji všemi možnými přírodními technikami historickými od přírodních národů. Není tajemstvím, že jsem certifikovaná v holotropním dýchání, i když ho neaplikuju. Ale ta inspirace od Stanislava Grofa a i od téhleté metody je tam patrná. I když s hyperventilací nepracuju, pracuji hlavně s hudbou, jako s hlavním průvodcem. A jak nám vlastně ta hudba může pomoct s transformací? No, hudba je báječná, protože ono se nad ní nedá moc přemýšlet a analyzovat ji, pokud člověk není hudební skladatel. Takže ona tak jako krásně vás obalí a dalo by se říct, svádí vás k jakémusi plynutí a harmonii. A na jedné straně jsme zvyklí na hudbu tancovat, ale to se u mě neděje, protože když tancujeme, používáme hlavně nohy. A prostě nohy vyťukávají rytmus a vedou hlavně ten tanec. A u mě je to v té otevřené náruči. Takže vlastně máme nekonečné paže, ten rytmus v těch nohách je, ale nedělají se kroky na nohy, se člověk přidupne. Ale to hlavní se děje vlastně skrze srdeční čákru a ty nekonečné paže, jako je máme v tai chi třeba. A člověk se otevře a nechá to do sebe vstoupit. A vlastně jde hlavně o to nechat tu hudbu hrát skrze sebe, aby se v ní pomalinku člověk proměnil. Že jste nástrojem, hlasem, tou energií a pak je vlastně úplně jedno, jestli ta hudba pomalá, rychlá, jestli je to etnická hudba nebo takzvaná vážná. Jakmile se člověk naučí odložit určité bloky a obavy, jak to vypadá zvenku, protože pracujeme se zavázanýma očima a já vždycky říkám, když si zavážeš oči, tak tě nikdo nevidí. Že? Takže a já ty lidi samozřejmě doprovázím a fandím jim, ne, že bych je nějakým způsobem hodnotila. Takže jakmile člověk překoná nějaký ostych, tak se dostane do takové spontánní komunikace a ta hudba v tu chvíli je průvodce k tomu, abychom tak moc přestali být vězni toho svého já. A díky tomu se nám zlepšuje i schopnost empatie, vcítění se, protože ona ta hudba vlastně vyzývá nás hlavně k té emocionální práci a i vlastně k té spirituální, protože když se jí člověk podá, tak tam mnohdy, pokud to není něco vyloženě plytkého, což nepouštím, tak ona ta hudba vždycky má v sobě nějakou zprávu a nějaké poselství a je velice zvláštní, že s toutéž hudbou různí lidé mají úplně jiné prožitky a nebo tentýž člověk v nějakém časovém odstupu se stejnou hudbou má taky jinou cestu. A třeba jaké jiné prožitky mívají ti lidé? No, ono je hodně těžký popsat, jaký prožitky, protože když lidé se snaží vydávat na tyhle cesty, tak pořád čekají, že budou mít obrazy. Jo? Že něco uvidí. Jako vize nějaký. Tak, ale to se samozřejmě taky děje, ale já bych řekla, že to je taková mateřská školka na té cestě do hloubky, protože pak jsou to spíš
že to člověk prociťuje. Já když bych měla uvést příklad, tak na jedné mé cestě jsem zažila, a mělo to hlubokou souvislost s mým tehdejším příběhem, byla jsem oceán a rodila jsem velryby. A byl ten prožitek opravdu úžasný, fascinující. Bylo to jako kdybych se stala láskou a vším tím nejlepším ve vesmíru. A bylo to pro mě velice léčivé, protože to bylo těsně po tom, co jsem bohužel nedonosila děťátko. A já jsem díky téhletý cestě se ztotožnila s jakýmsi univerzálním mateřstvím, které používám dodnes, které vlastně mě vede životem nikoli jako osiřelou matku, ale jako někoho, kdo může vlastně tuhle energii vkládat do všeho, co v životě dělá. A nebylo to tak jednoduché, že jenom s tou jednou hudbou se to stalo, ale dalo by se říct, že to byl vrchol jakéhosi procesu třeba zpracovávání tohohle mého nedobrého zážitku. Nebylo to hlavní, co by tuhle moji tragédii mělo nějakým způsobem vyřešit, ale dá se říci, že to byl jakýsi vrchol delšího procesu, kdy jsem se vyrovnávala vůbec s tou rolí ženy, matky. Bylo to už ve věku, kdy jsem byla dost dospělá, ale myslím si, že je to takový příklad, který ukazuje, že nemůžeme tyto prožitky nebo tyhle rozměry si ordinovat jako nějaké dobrodružství nebo čekat, že dostaneme rovnou nějakou zprávu, protože na to by tam měl být terapeut, který dobře zná příběh toho člověka. A to se málo kdy děje, jo? Že vlastně jdou lidi na zážitek, pak řeknou, co se dělo, ale už nedojde k té integraci. Protože ten terapeut by měl dopodrobna znát příběhy všech těch zúčastněných, aby jim pomohl to propojit i s těmi jejich osobními. A provést je vlastně. A pomoci jim, aby vlastně z toho mohli čerpat inspiraci pro nějaké pozitivní změny ve svém životě. Jo, že to nesmí být jenom takové abstraktní, protože ona ta spiritualita je všeprostupující. Někdo to bere moc z toho ega, že vlastně chce být vlastníkem těch prožitků a chce být svatý a osvícený a vyvolený. To vždycky říkám. A že by to mělo být spíš pro nás, že jo? Jakoby no, vnitřní zážitek, než jako já takový si myslím, to... ani ne tak zážitek, jako určité očištění a posílení. Očištění. A především je tam velká příležitost zbavit se strachu. A strach je největší nepřítel spirituality a lásky a vůbec lidského smysluplného fungování. Takže to je ten hlavní nepřítel, se kterým se utkáváme. A ten právě potom, když je upozaděn, tak to srdce může se statečně otevřít a najednou člověk je schopen víc být, než pořád jenom mít. Dobrá. Já mám další otázku. Jaké jsou takové nejčastější toxické myšlenky, které máme sami k sobě? No, toxické myšlení je pro mě celá oblast myšlení, která je vlastně hlavním zdrojem všech psychických problémů. Myšlení totiž je dobrý sluha, ale špatný pán. My si to právě tím, jak si mnozí na tu spiritualitu jenom hrají, ale pořád to chtějí mít všechno pod kontrolou a to ego šéfuje, tak mají z toho myšlení trošku takovou posvátnou krávu. Takže existuje jenom to, čemu já rozumím, a když to přesahuje ten můj rozum, tak to není v pořádku. Ale ten rozum, to myšlení, to je nástroj, který já mám opravdu vědomně používat k realizaci smysluplných věcí. A toxické myšlení je vlastně myšlení utržené ze řetězu, které vás začne týrat, které vás zotročuje. Najednou vám běží vlastně toxické kruhy v těch myšlenkách a začínáte se bát dopředu a začínáte prostě analyzovat věci zmatečným způsobem, který ještě vaši paniku prohlubuje. A tím pádem se stanete opravdu otrokem toho myšlení. A
to je toxické myšlení. A my prostě nesmíme připustit, abychom s touhletou, s tím vírem, s tou destrukcí spolupracovali. A děláme to, protože máme pocit, že vlastně neumíme nic jiného, než myslet. Ale myšlení je velice úzký výsek z vědomí. A vědomí, to je to, kde vlastně můžeme tyhle ty hranice přesahovat, a vědomí je stále s námi, a člověk si to i uvědomuje, že nastávají takové situace, které moc nepromýšlíte a neanalyzujete, a najednou buď se cítíte dobře a v bezpečí, a najednou vás zaplaví i nějaká vlna štěstí, třeba že k tomu v tuhle chvíli není nějaký velký důvod, a nebo se cítíte nesvý a najednou máte pocit nepohody a disharmonie a něco se tam někde děje. A to je jenom takový primitivní příklad na to, jaký je rozdíl mezi vědomím a myšlením. Ale já se právě domnívám, že tím, že žijeme v čase egocentrického materialismu, tak i ty společenské vědy bohužel mají to myšlení na tom vrcholu. Takže když s člověkem pracují, tak mu dávají formulky a nutí ho, aby měl takzvané pozitivní myšlení. Ale to je pořád tady, není to tady. To ještě pořád není pravda. Takže když někoho vidíte, jak něco říká, tak někdy mu to věříte a někomu to nevěříte. A ten rozdíl je v tom, že ten, komu to nevěříte, to je někdo, kdo to konstruuje, ale není tady. Není to ze srdce. Nežije to doopravdy. Jo, není o tom přesvědčen bytostně a neaplikuje to v té každodennosti. Takže tomu se říká někde teorie, někde praxe, ale já si myslím, že úplně podstatou našeho života by měla být pravda. A to je teď skutečně velice ohrožená kategorie. Protože lež se stala skutečně samozřejmostí. Kdokoliv z vysokého postavení se podívá někam do kamery, tak lže. A už se to toleruje. A pak vyjde najevo, že to pravda nebyla, a už se nikdo ani nezachvěje. A ono lhaní je v podstatě zpráva o špatných úmyslech. Někdo lže ze strachu. Ale no, proč vlastně lidi lžou? To je dobrá otázka. No, jak jsem vám pomohla. No, lidé lžou, protože nejsou dost stateční k tomu, aby se k té pravdě postavili. Lžou, protože neradi přiznávají selhání, neradi přiznávají chybu. Přitom vrchol cti a statečnosti je, že pojmenuju svoje selhání, řeknu ano, udělal jsem chybu, opravdu se za to stydím, je mi líto, že jsem prostě pochybil, a pokud to teď nemůžu napravit, tak určitě to už nechci nikdy opakovat, ale byla to chyba. A nebudu říkat, že teda se všichni proti mě spikli, a nebudu vyslovovat to slovo, které teď hodně běží. Jo, já za nic nemůžu, oni mi všichni ubližují a oni mi vlastně nerozumí. Ale ta lež je tak průhledná. Jako někdo má pocit, že umí lhát mistrovsky, ale v kontextu času a jeho dalších kroků to strašně rychle vyjde najevo. To je staré přísloví, lež má krátké nohy, a to je odpozorované. Přece pravdu si pamatuju. To je pravda. Jo, proto se lež snadno prošvihne, protože ta pravda se tam furt vnucuje, protože to je to, co je skutečnost. A ty verze, no a jsou lidé, kteří třeba trpí takzvanou bájivou lhavostí, pseudologie a fantastika, a to jsou lidé, kteří jsou trošku takový histrionští a taková jako takové osoby, které se víc zdají, než jsou, které víc se vystavují na odiv, než by to byla pravda zevnitř. A ta bájivá lhavost, to je taková posedlost vylepšováním skutečnosti ve vlastní prospěch. Takže ze všech těch příběhů a z popisování situací oni vycházejí jako hrdinové, aha, jako prostě úplně jako nejlepší, nejchytřejší, nejúžasnější, a nebo jako úplné oběti. Mhm. Jo, že vlastně člověk by jim dal rohlík, když je vidí, tak jako zapláčou, to taky známe, že takže se to už je nejhůř, tak zapláčou, ale vždycky je to ve vlastním zájmu.
A tihle lidé jsou fascinující tím, a máme to teď v přímém přenosu velice často na očích, že když je přichytíte při té lži a máte důkaz, praktický důkaz nebo svědka, řeknete, no tak to ale nebylo, oni nehnou brvou a okamžitě nabídnou novou verzi, která zapracuje teda jakoby to svědectví a zase to honem honem obrací zpátky v ten svůj prospěch. A mají ten problém, že si to párkrát opakují a už tomu věří. Ale to neznamená, že je to pravda. A takový lidé jsou opravdu velmi nepříjemní pro vztahy. To jsem chtěla říct. Jako jo, to je vlastně, nevíte vůbec, na co se můžete spolehnout, nebo co je pravda. A ještě když jsou prolhaní rodiče, když děti žijí ve lži, a to je velice časté, protože máme jakou uvolněnou dobu, tak je prostě mnoho extra matrimoniálních vztahů a teď se tak v těch rodinách různě předstírá. A děti jsou vybaveny hlubokou intuicí, děti tu pravdu znají. Oni ji cítí. A i když ji neznají svým mozečkem, nevědí ty reálie, tak vědí, že není něco v pořádku, že nežijou v té pravdě. Takže odsud dost často plynou nejrůznější psychické problémy dětí, od koktání přes problémy se spánkem a tak dále. Ale dost často je to tím, že ta atmosféra, že ten prostor kolem nich není pravdivý. Že není upřímný, že tam je nějaké, jsou tam spodní proudy, spodní zášti, obelhávání, nepoctivost a tak dále. A na to ty děti reagují. Takže když jsem pracovala 10 let na dětské psychiatrii, tak musím říct, že se mi nestalo, že by mi přivedli dítě, které se porouchalo samo od sebe. Mm-hmm. Ale ti rodiče to neradi slyšeli. Že na tom mají nějaký podíl. A to neznamená, že jsou bídáci. Oni si vůbec neuvědomují, v čem všem to dítě ovlivňují. Oni si neuvědomí, že když se člověk stane rodičem, tak vlastně to je vysoká škola života. Rychle musí přestat lhát, rychle musí znát všechny odpovědi na otázky o smrti, o zrození. Ty děti se brzy dostanou do takového toho vyptávacího období, kdy člověk musí být připraven, ale hlavně potřebuje mít čisté svědomí. No. Potřebuje být prostě ten člověk stabilní, který nemá žádné kostlivce ve skříni v tom slova smyslu, že i když něco říkám provede, tak se k tomu prostě přizná. Samozřejmě nepůjde dítěti říkat, že má milenku, ale musí se rozhodnout, jestli chce žít tenhle dvojí život a pak by asi bylo lepší radši tomu dítěti jít ze světa. Jo, že jako když mu nemůžu nabídnout svoje srdce a tu pravdu, tak bych se měl zamyslet nad tím, co je teda pro mě důležitější. Ale právě, že to ego vládne, tak ego chce všechno. Takže milenku, ženu, děti. Mm-hmm. No, měla jsem takový hezký příběh, jak pán po té 50. nové míče, takže měl novou mladou ženu. Byla krásná, byla úžasná. A neuměla vařit. A on měl manželku, která moc dobře vařila. A on to tak jako hezky si uspořádal, že teda se šel podívat za dětma vždycky kolem jídla, buď na oběd nebo na večeři, a pak jako domů k té tygřici. Takže to bylo takový hezký. Tam teda byla taková naděje, že přece jenom asi se mu chce vracet, ale on to tak měl hezky šikovně vymyšlený, ale pak to stejně prasklo, že jo, že je to účelový a tak už nedostal najíst, ale dělám si legraci. Víte, my si život právě tou lží hrozně zbytečně komplikujeme. Já si myslím, i když třeba dítě má úkol do školy a přes neděli pořád se prostě někde si hraje a je venku a tak, a vy mu to připomínáte, ono to stejně neudělá a ráno řekne, já nemám ten úkol. Není nic horšího, než napsat omluvenku. Jako tomu dítěti do školy, aby nešlo do školy. Nebo že nemohlo udělat ten úkol z nějakých důvodů. A proč je to tak špatné? No, to vychováváte zbabělce lháře. Říká, připomínala jsem ti to, připomínala. Tak teď jdi za paní učitelkou a řekni pravdu.
Řekni, já jsem prostě pořád měl nějaký hry a nápady a pořád jsem to odsouval, až jsem to neudělal. Jak to můžu napravit? Že by se jako měly ty děti naučit. Ty děti od malinka se musí naučit postavit se za tu pravdu. Jako ano, jestli se tím cítí provinile a zahambeně, no tak asi si to příště rozmyslí, aby ten úkol neměli, když si to musí obhájit a musí teda požádat o to odpuštění a o tu možnost, jak to napravit. A když to s těmi rodiči jsem někdy takhle probírala, tak mi, no ale to je pro něj těžký. Já říkám, chcete vychovat sraba? Chcete vychovat podvodníka? Tak mu pište ty omluvenky. Charakter se staví od samého začátku. A jestli to ty rodiče doma dělají, že se vymlouvají a lžou a prostě omlouvají svoje chyby, tak automaticky to předávají k tomu dítěti. A já vždycky říkám, no ale na něm se můžete polepšit. Že? Ale jaký rodiče, tak většinou ne? No já si myslím, že ale mnoho rodičů, se kterými jsem se, protože dělám i rodinnou terapii, já to mám takové hodně od nuly do smrti v podstatě, ale musím říct, že právě přítomnost dětí v životě je úžasná výzva a zároveň příležitost k tomu, abychom se polepšili. Jo? Takže teď, když ty děti byly hodně doma, tak vyšlo najevo, že si s nimi mnozí rodiče nevědí rady. A jaké byly teda nejčastější chyby, které vlastně teďkon v Já bych neřekla, že chyby. Já si myslím, že všechny těžké situace nebo všechny nezdary mají potenciál pozitivní změny. Ono nás to učí. Když je konflikt, když je krize, tak rosteme. Pokud se litujeme a lžeme, tak to nezúročíme, ale vlastně všechno, co se nám nepovede, ve chvíli, kdy se s tím konfrontujeme, tak je obrovská výzva, co teda dělat líp, jak to můžu změnit. Takže teď si třeba mnozí rodiče mohli uvědomit, že tomu dítěti dělali celoročně vždycky jenom taxikáře na různé kroužky. Kam ho teda na ty odpoledne odváželi, odkládali. Mezi námi někdy teda to sestavení těch kroužků je úplně s odpuštěním na palici. Jo. Keramika, jeden sport, pak někde zpívání a to dítě jako se jakoby rozvíjí, ale nemá ani chvilku klidu. Že furt někde. Nemá jedno odpoledne, kdyby si teda mohlo lehnout a číst si nebo něco, jo, by asi koukalo do telefonu. Ale je to tak, jako nevím si s nima rady, tak hledám pro ně ty zábavy a zaměstnání. A ono je to vypadá hodně pozitivně, že se o ty děti hodně starám a platím jim to všechno, ale ono to musí mít nějaký koncept. Ono to musí také souviset s tím, jakou osobnost to dítě má, kde má ty dobré, ty silné schopnosti, kde má ty slabiny, abychom ho třeba i nenutili, aby se snažilo prosazovat v něčem, co je naopak jeho slabinou, podpořit ho v tom, kde je ta jeho originalita a mělo by to mít smysl, ale ono je to spíš jako utilitární. Tamhle to je blízko, tamhle chodí jejich kamarád, tak ho tam budou vozit občas jeho rodiče. A takhle to vymyslíme. A pak vlastně, když došlo k tomu lockdownu, tak to, čem se říká ponorková nemoc, to je nedostatek lásky. Můžete to my rozvést. My spolu nechceme být blízko. My si nejsme zvyklí vyprávět. Není nic úžasnějšího, když si vzpomenu na svoje rodiče. My jsme byli chudí hodně, já jsem ta prastará osoba, že jo, takže my jsme v podstatě měli pronajatou malinkou chatičku, kde byl petrolej, žádná elektřina. A my jsme si zpívali a my jsme si vyprávěli. A já úplně milovala, a do dneška mě to dojímá, jak naši, a to jsem pořád chtěla dokola, vyprávěli svoje životní trapasy. A nejvíc třeba z dětství a z dospívání. A bylo to tak strašně legrační. A já jsem je za to milovala, protože najednou nebyli ti nejlepší, nejchytřejší, ale zličtili se a vlastně i se jako dokázali smát svým chybám. Jo? Tatínek, jak
vzpomínal, když mu bylo asi 15, tak kolem sebe plival, stál, čekal na tramvaj a najednou cítil upřený pohled v zádech, otočil se a nějaká maminka s vyčítavým pohledem utírala dítěti hlavičku. A on říkal, a už jsem si neupliv. To už jsem si neupliv. To mě... No a já jsem se smála jako blázen, bylo mi asi 5 a bylo to pro mě taková ta zpráva, on byl výborný vypravěč táta. Ale i mamka, ale já mám pocit, že lidi jsou výborní vypravěči všichni, ale musí to trénovat. A myslíte, že v dnešní době už jakoby se to tolik netrénuje? Malá slovní zásoba, klipová pozornost, sdělení v SMS-kách. Čeština je tak bohatá na tolik synonym, na tolik umí kreslit obrazy. A spousta lidí prostě opravdu neumí vyprávět nic. Nečte se. Děti jsou vychovávány hodně audiovizuálně, takže nejsou tolik navyklé na to, aby si představovali obrazy ze slyšeného textu. To je strašná škoda, že se ztrácí. Protože když čte někdo pohádku dítěti před spaním, tak to není proto jenom, aby ho uspal, ale vlastně položí se do toho a učí to dítě vnímat jazyk jako malíře situací, obrazů a příběhů. A tohle to je hodně nemocné. To vidíte mnoho dětí, když jim čtete pohádku, tak se vám sápou po té knížce a chtějí ty obrázky vidět. Protože už jsou zvyklí jenom, že všechno je ukázáno, že si to nepředstavují v obraze. Mm-hmm. A taky, když se dívají na filmovou pohádku, tak ten jazyk tolik nevnímají. A je taky moc důležitý, když už se dívají na ty pohádky, na videu, na čemkoliv, na těch telefonech a na všem, tak je potřeba ale pak si s tím dítětem sednout a vyprávět si ji. Aby řeklo, co tam vidělo a co se tam stalo a co se mu líbilo a jestli něčemu nerozumělo. A jakmile si o tom příběhu povídáme, tak už se vlastně ty příběhy učíme vyprávět a můžeme si sdělovat. Protože pak to je tak, že spolu sedějí lidi v kavárně a oba jsou na telefonech a občas si i napíšou teda. Jo. Jo, že jako, jak ti chutná to. Takže vlastně říkáte, že je výborné si vyprávět příběhy a že to vlastně v té tu rodinu může i, dá se říct, zocelit. A teď k tomu byla příležitost. Představte si, kolik lidí dneska zná, a já to v terapii hodně s tím pracuji, aby lidi se zajímali o své rodiče, o své prarodiče, o jejich příběhy, o to vlastně, pro mě ta minulost je hlavně zdrojem informací, já tam jako se nechci zafixovat, ale mnoho lidí vůbec nic neví o svých předcích. To je strašná škoda, protože v každé rodině je jakási genealogická posloupnost. Ty genealogické řetězce jsou hodně zajímavé. Můžeme vidět, že třeba v nějaké rodině v těch generacích jsou samé dominantní matky. Jo, třeba. Jo. A nebo také třeba opilečtí a agresivní otcové a i něco naopak, ale je potřeba vědět, jako opakuje. Kdo jde přede mnou. To znamená, že já jsem s velkou pravděpodobností připraven k tomu to nějak kopírovat. A když si to člověk uvědomí a je to něco, co se mu nelíbí, tak s tím může účinně bojovat. Jo? Neznamená to, že je vůči tomu bezmocný, že je to cosi, co je mu předáváno, ale uvědomuje si to, že se mu to nelíbí, že to je něco, co třeba když zažíval od toho druhého, že je nepříjemné, no tak dělá všechno pro to, aby to v té roli, buď mateřské nebo partnerské, neopakoval. Albert Einstein byl velice špatný rodič. Byl to úžasně zajímavý, charismatický člověk, ale byl špatný rodič. A byl si toho vědom. A on pravil, a to miluju tuhle větu, každý rodič beze zbytku naplní svoje poslání. Přinejmenším jako dobrý odstrašující příklad. A to já mám pocit, že by rodiče opravdu měli z toho piedestalu sestoupit. A i těm dětem říkat, podívej se, tohle to já neumím, to dělám hrozně, neopakuj to po mně. Protože když je nám pak přes 40, tak z nás ty rodiče lezou.
To vyprávěl jeden kamarád, že si vzpomíná, když mu bylo asi 16, takže mu strašně vadilo, jak táta mlaská, že s ním nechtěl jíst u stolu, že to bylo nepříjemné. No a když mu bylo asi 42, tak zachytil zhnusený pohled svého syna u stolu a zjistil, že mlaská, ale úplně stejně. Důvodem byla těžká parodontóza, která byla trošku jako i v tom rodě, takže oni je boleli dásně a špatně se jim kousalo. Takže proto jedli nechutně, protože jim to způsobovalo bolest. Aha. Jo, a on si to pak teprve uvědomil, možná mu bylo víc než těch 42, ale bylo to před 50. A najednou si uvědomil, jak byl nespravedlivý k tomu svýmu tátovi. Došlo mu, že táta brzy o ty zuby přišel a uvědomil si, tak ono ho to bolelo a já jsem ho za to nenáviděl, protože on nemohl pořádně jíst. A tady se rodí vlastně to soucítění a to i ta tolerance, ale blízkost. Jo, ponorku máme, když se bojíme blízkosti, když neumíme si být na blízko, když se trošku schováváme, když se oddělujeme. V kolika domácnostech jsou dvě televize? Jedna pro maminku, jedna pro tatínka. Že jo, tatínek na sport, maminka na seriály, pardon. Ale jako vzniklo to na začátku jako věčné hádky. A já si myslím, že je moc důležitý uvědomit si, že když utíkáme k těm pasivním zábavám, tak to ale trošku znamená, že ztrácíme spojení, že se oddalujeme, že se odcizujeme. Já si myslím, že je úžasný zabývat se světem toho druhého člověka. V tomhle tom třeba moje mamka, jakkoliv nebyla dokonalá, tak byla úžasná v tom, že se spolu s tátou dívali na fotbal a na hokej. Mamka ještě na stará kolena, když už byla vdova, tak se dovedla s jakýmkoliv mužem bavit o triatlonu a o všem možným. A měla prostě o tom povědomí, zajímalo jí to, ale to vzniklo, to ten táta tam přivedl. A vůbec nebyla mužná žena, ona byla ženská žena, ale tou blízkostí najednou s ním sdílela jeho zájmy. A to je úplně úžasné, když si to ty lidi dokážou navzájem nabídnout. A vlastně přiblížit tomu svému partnerovi nebo té své rodině, co na tom tak milují. Jo. Tak, teď mě napadá otázka. Trošku odbočím, ale jak vypadá podle vás uvědomělý život? No, slovo uvědomělý rozumím. Je trošku vědomí, jak to říct? Trošku zprofanované, to vy nepamatujete, ale já bohužel jo, tou totalitou. Ale já si myslím, že člověk by měl být bdělý, což je taky zprofanované slovo. Člověk by měl být přítomen v tom, co žije a co dělá. Měl by být soustředěn, měl by být ponořen, prociťovat, vnímat a uvědomovat si, že mu může utéct něco hodně důležitého. Když je člověk zaměřený jen na svoje prožitky, jenom na svůj prospěch, tak přestane vnímat, jaké dopady mají jeho kroky, jak se s ním cítí druzí lidé. A v tom mém pojetí té aktivní egolízy ta základní otázka není, co je pro mě dobré, ale na co se hodím, k čemu mohu být dobrý. A člověk by měl si uvědomit, že je tady hlavně ve službě. Že máme být těmi, se kterými je dobře. A pak bude dobře i nám, ale mít radost z toho, že jsem někoho učinil šťastným. A to je ten opravdu, jak vy říkáte, uvědomělý život. Dobrá. Pak mám ještě další otázku na vás. Vlastně, jestli máte třeba nějakou radu pro ženy, kterým je přes 50 let a opustili třeba manžel, našel si milenku, jo, rozvedli klasika. Se. Klasika. A teď vlastně ta žena, ty ženy jsou určitě rozpolcené vevnitř. Jak najít zpátky krásu sama v sobě? No, já si myslím, že je to pro tu ženu taková malá smrt samozřejmě. A já jsem přesvědčená, že ale bychom měli jít kousek blíž, protože ženy takovou krizi, kterou muži mívají po 50, se mívají po 40.
Žena mezi 40 a 50 je na vrcholu svých sil, i muž, ale žena na vrcholu toho ženství. Je toto zralé, krásné, ale zároveň šťavnaté a žíznivé ženství, ale už má málo romantiky. Už ten vztah je trošku takový zevšednělý. A to je čas, kdy zase ženy se zamilovávají a často i opouští rodiny, protože chtějí si připadat žádoucí, krásné, milované, důležité pro muže. A je mnoho mužů, kteří toho vesele zneužívají a tak jako loví tyhle ty ženy, ale bohužel jim nic neslibují v tom smyslu, že by s nimi dál žili. A to je čas, kdy je potřeba, aby muži byli v tom vztahu hodně tolerantní. Když vidí, že se žena tímhletím způsobem řítí, tak já ráda říkám, v tu chvíli, když je ta krize, tak někdo musí držet kormidlo a drhnout palubu. A ten druhý vlaje, ale já vím, že určitě někdy zase budu mít problém já a ten partner mi to vrátí. Takže myslím si, že ani tyhle věci by se nemusely dít, kdyby muži byli trošku naučení vnímat ženy ve středním věku jako skutečně někoho láskyhodného, s kým zažili nějaký čas. A ona, ta žena, krásní i tím, když se cítí, že milovaná je. Když je tam to zlhostejnění a takové to vlastně konzumování toho vztahu, tak to jde opravdu dolů kopcem a je nebezpečí hluboké krize. Ještě se k tomu pak připojí ta menopauza, což taky je málo ošetřený v té kultuře, jak se k těm ženám chovat, aby to nebylo pekelné úplně, aby všichni na to neumřeli, že se s ní nedá vydržet, ale ono tam je hodně tohle. A když se stane po té 50, že ten muž teda vymění osoby a obsazení, tak dost často to bývá možná i proto, že ta žena mezi 40 a 50 tuhletu krizi nějak skryla. Že si nedovolila dát vědět, že strádá. Aha. A raději teda uvadla a tak jako přestala být tolik tou ženou. Ale já teda říkám těmto ženám, když jim teda nějaká mladice odvede manžela, tak říkám, to je vaše osvoboditelka. Protože co drží, drží. A ona ukázala, že ten vztah vlastně nebyl pevný, že ten muž chtěl něco jiného. No tak je to vaše osvoboditelka, ať ho má a vy se teď podívejte, to je výzva. Vy teď musíte úplně všechno změnit k lepšímu. Důležité je začít tím, že vygruntuju. Všechno, co tam nemá být, pryč, vyčistit ten prostor, udělat si to hodně po svým, tak, jak by se mi líbilo. Děti tou dobou jsou většinou už ve světě, že jo? Takže ta žena najednou se probudí a teď se dívá, co by jí bavilo, co by se mohla naučit, co by jí těšilo. Někdy teda trošku to uteče příliš ezoterickým směrem, že teda tak ani moc ta žena na sobě nepracuje, jako chce být vědma, léčitelka, učitelka, a to je trošku nebezpečné, protože to je zase to ego, které se chce nějak zahojit. Ale my za život nestihneme spoustu věcí, jazyky, hudbu, výtvarný umění, sport, cokoliv. Takže ona vlastně se může podívat na to jako na otevřenou příležitost. A vlastně nemělo by to být na odiv, ale všichni by z ní měli být vedle. Jak se vyvrbila. Protože potom jednou přijde a té milostivé poděkuje. Řekne, já už bych asi chcípla, ale díky tomu, že jste mi toho mýho odvedla, já se mám tak krásně. A umím nový jazyk. Takže zlobím, ale já mám pocit, že každá krize opravdu je šance a je to výzva. A když se budeme litovat a budeme se zlobit na ty muže jenom, tak ono to neznamená nic jiného, než že máme ten koncept toho bídáka a oběti. A já myslím, že vždycky jsme na tom účastní oba v tom vztahu a že je to vždycky výzva k tomu, aby si člověk uvědomil, co nezvládl. A pro ty muže, kteří opustili ty své ženy po 50, já bych chtěla říct, je to člen vaší rodiny. Je to někdo, za koho máte odpovědnost. To znamená, neměli byste jí uvrhnout materiálně do špatný, bezvýchodný situace. Měli byste se o ní nějak dál starat, aby prostě nedopadla špatně.
To je prostě jako vaše dítě, to je žena, se kterou jste strávili několik desetiletí. No a ta nová žena nesmí být teritoriální a měla by si uvědomit, že někoho někomu odvedla, tak i ona za tu paní má zodpovědnost. A důležitý je, aby ta paní se tak rozvinula, že tu jejich pomoc nebude potřeba. Máte nějakou radu pro diváky, jak zvládat stresovou situaci? No, já si myslím, že co hodně podceňujeme, je dech. Všechny moudré staré metody se opírají o dech, o zdravý dech, o smysluplný dech a dechových technik je velmi mnoho. Ale já musím říci, že když jsme ve stresu, tak velice často, buď v úzkosti třeba, máme tendenci zrychlovat a prohlubovat ten dech. A to vlastně umocňuje ten stav. Takže chce to velice pomalý, jemný, dokonce povrchní, nekonečný dech. A jakmile se na něj soustředíme a sklidníme ho, tak vlastně jdeme proti té úzkosti, proti tomu, tak stres je dlouhodobá situace. To má mnoho rozměrů samozřejmě. Ale z nepříjemných pocitů a z pocitů tísně a takovýchto pocitů, které ke stresu taky patří, je úplně úžasný, vlastně možná to předvedu, na délku paží takhle si připravit nádech a nadechovat nosem, velice pomalu sledovat vlastně rytmem toho dechu ty ruce. A pak po otevřenými ústy stejně nezadržet ten dech a zase pokračovat. A ono v tom třeba dokonce i v panické atace tři takovéhle dechy velice pomohou srovnat tu situaci. Ale tam je podstata. Dech je vlastně život, je to duch. A já, když se napojím na tenhle dech a vypnu to myšlení, jenom vlastně prociťuju, sklidňuju ten svůj dech, činím ten dech jakýmsi způsobem harmonickým, s klidem a s blahem, chcete-li, tak já tím vlastně ale děkuju za život. Já prociťuju to základní. Teď s covidem spousta lidí se dusilo a pochopili, že pořád byli s něčím nespokojení, ale že dýchat, to je to největší blaho, stejně tak chodit. Víme, že zenové techniky jsou s dechem a s chůzí. A to je zároveň zpráva o tom, že děkuju za život, že vlastně nemůžu být nešťastný, když tyhle dvě věci jsou se mnou. A když se mnou není ta chůze, tak je se mnou aspoň ten dech. To je hezký. A ještě se zeptám, na jakých webových stránkách vás mohou diváci najít? Patricie Anzary jako jedno slovo se dá najít a jinak mám na YouTube svůj kanál. Já jsem taková youtuberka old timer. Takže to je inspirativní. Teď jsem měla 4 měsíce pauzu, ale předtím jsem natočila za ten rok. Pro mě pandemie bylo youtuberství. Já jsem se do toho pustila, točím se sama, stříhám se sama, titulku, všechno jsem se naučila a jsem z toho úplně nadšená. To je hezký. Tak my vám moc krát děkujeme za dnešní rozhovor a že jste za náma přijela. A přeju vám hodně štěstí do života. Napodobně, bylo mi ctí a přeji všem divákům, ať mají ten uvědomělý život. Pravdě a ve statečnosti. Děkuji. Děkujeme.